Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze Starfieldu, pokračujeme v Hope Townu, kde musíme se tady jakože setkat s tím Ronem Hopem a zjistit, o co mu sakra jde, proč jakože si najmul mercenary a zabíjí farmáře a takové kraviny. Což teda jako minule samozřejmě jsme se dozvěděli všechno aj na konci dílu, kdy jsme nějakého typka, co vlastně patřil k těm prvním, tak jsme vlastně vyzabili všechny ty první, protože borci nás prostě nechtěli hezky v klidu projít, nechat, tak jsme si je podali. A tady za tímhle tím typkem jsme byli naposledy aj. Naposledy někdy už jako nevím několik dílů zpátky. S tím, že teda mi přišel nějaký divný, ale říkal jsem si, dává nám questy, takže to asi bude v pohodě. Vypadá to, že to nebylo v pohodě. Takže by mě zajímalo, co nám k tomu řekne. Jestli si to nějak bude vymlouvat. Jo, on je tady. To bude zajímavý. It's well earned, Burkett. We set some ambitious quotas. You met every one of them. Well, I won't pretend it was easy, but everyone pulled together and we got it done. I'll let you share the good news. To je to, co si mi pomohl, není? However you like. Thanks. I appreciate that. Those jackasses on RONA are gonna be the death of me. Good to see you again. Máme problém. I received a report from the marshal about your progress. He said you had a promising lead on the mercenaries who stole my ship. I trust you're here with good news? Not good. You can drop the act, Hope. Oh, I learned something very interesting. Did you now? Well, don't keep me in suspense. Paxton Hall told me you hired him to clear your farm after Paxton has implicated you in conspiracy against Freestar Collective. It's over, Hope. I know you hired the Fist. Oh, the same Paxton Hull who was court-martialed during the Colony War? Well, I've never met the man, and I can't imagine why he'd make an accusation against me. My máme vlastně ten slate ještě. I'll keep your instructions to use as evidence against you. He knew we'd find him. But you will give me slave your directives to first. I see. Ooh. I'm impressed, Deputy. It's clear you have a bright future ahead of you. What's going on? What is this about, Mr. Hope? Nothing that concerns you, Burkett. In fact, why don't you make yourself scarce? I think I'd like to hear what the deputy has to say. The cards are on the table. So why not? The truth is, we've been falling behind the competition. Significantly so. We needed solutions. A few years ago, I began to diversify. We started to research chemicals, fuel, those sort of things. We developed an experimental fertilizer. And it failed utterly. It wiped out entire crops. I was prepared to write the whole thing off when we made a discovery that changed everything. Turns out, our fertilizer was transforming the soil, bolstering its mineral content tenfold. We donated the fertilizer to select homesteads and let the farmers do the work. And when the time was right, we cleared the farm and brought in machinery to harvest the mineral-rich soil. The reduction in labor and materials costs sent my profits soaring. So those farmers poisoned themselves, and you ended up reaping profits.
can you even live with yourself? It's nothing personal. It's just good business. I don't expect you to understand. Takže on si je najal, takže on, ty vole, zajímavý. Jasný, takže si potom najal ty první, aby zabili ty farmáře a tím pádem on tam mohl v klidu přijít. You're doing what's necessary to save your company. Yeah, bro, sure. You destroy lives to turn profit. Look, I'll level with you. We're falling behind the competition. The hardworking people of this town depend on me for their livelihoods, and I won't let them down. Cutting my costs means saving their jobs. I can't believe what I'm hearing. How could you do something so awful to innocent people, to families? Not another word out of you, Birgit. I can take your job, and more. We'll discuss this later. In any case, I suppose the gig is up. I give you my word that I'll call off the operation and return the land to its rightful owners. Já měl pocit, že všichni už jsou mrtví. Tady. People you hired did killed, what about them? Jo, lidi, kteří umřeli kvůli tomu. You're right, of course. Something must be done. I'll set up a fund to handle funeral expenses and take care of any surviving family members. We'll do this the right way. I give you my word. Oh boy. To asi těžko. Like I said, I give you my word. Besides, the work was just about done. With that resolved, let's talk about you. Co? As a member of the Council of Governors, I'm authorized to award you a substantial bonus. And of course, we'll both agree to forget about my little cost-cutting endeavor. I understand your position. Nah. You're going to turn yourself in and I'll be telling the marshal everything. Negotiation. Ooh, 50,000 for a very substantial bonus. I think we can accept 20. It's too bad Hall died before he could tell me anything. Are you trying to buy me off? Ne. Sam se udáš ty sviňáku a já řeknu všechno maršalovi. Well, let's not be too hasty, Deputy. There's something else you need to consider. I'll do what's necessary to protect my company and my employees. If you tell anyone about this, you're risking their livelihoods. Do you really want to put all these people out of work and make their families suffer? Jak moc cool by bylo, kdyby jakmile splním tenhle quest a podle toho, jak se rozhodnu, tak tady ta hometown by tu buď byla, anebo nebyla. Protože bych se rozhodl, že ho třeba zavřu do vězení, což udělám by the way. Takže to by bylo docela nice, kdybych prostě potom se sem vydal, mě bych se teleportoval zpátky na hometown, bych si po dlouhé době řekl, že hej, podívám se, jak to vlastně dopadlo a najednou tady prostě všechno v ruinách zničené, odpálené, prostě v plamenech a tak. To bylo docela cool. Že anarchie, vele, všichni by odsaď utekli, vele, všechno prostě opuštěné by bylo, vybrané obchody, všechno, rozbité okna, to bylo nice. Tohle by ani nebylo jako lokace, ale vyloženě by to bylo celé jako otevřené prostě jenom, a že byste mohli prostě dovnitř jenom a viděli jste prostě, že tady nic není. Take your time. I don't want anyone to suffer, I want justice. Don't try to put this on me, Hope. I'm willing to save some collateral damage if it means making you pay. Like you made those farmers suffer. But on a much larger scale. Aww. Yes. No, nehaž to na mě, Hope, vůbec. Well, I'm afraid there's no avoiding it. The past can't be changed, but the future is very much in your hands, Deputy. You put me away,
and this company will fall apart. You'll have destroyed far more lives than I did. I'll make myself very plain. I won't let you jeopardize my reputation, this company, or the people who work for me. If that means you suffer an unfortunate incident at the hands of my security personnel, so be it. I'm important. You're nothing. Taková true You're tvář. not actually threatening to attack a Freestar Ranger, are you? You're a despicable Brigitky man, dialog. Hope. And I hope you get exactly what you deserve. Tak co provedem mu, tyjo? Bribes and threats are going to work on me. Attack. For your employees' sake, I'll keep your secret but yours. Kým ends now. Jasný. Attack if you refuse to come quiet, I have to use force. Tak co, třetí nebo první? Úplatky a výhrušky na mě nebudou fungovat, anebo pokud odmítne žít pomalu, potichu, tak no v klidu, tak použiju sílu. Asi to první. Takže budu muset všechny zabít, tak to je super. Take your time. Such a shame to see a promising career cut so tragically short. Já ho mám prostě zabít, jo? A on je level 1. Bad luck for you! Tak proč s ním všetci jsou najednou? If you're searching, then make it quick. Není tohle ta borka, co se mi náhodou pomohl předtím? Je, že? Proč je sakra s ním ta kráva pitoma? A nebo je to jenom ta jeho asistentka? Máš štěstí, že moje zbraně tak Wow. Wow. Ta pistole je úplně jinak šura, když nemíříte. Infused bandages? Jsi trapnej. Proč mluvím s tady touhletou borkou, by the way, jen tak jako pro zajímavost? Jsi zuklidnila? He tried to have you killed. I don't understand. Mr. Hope always seemed like such a good person. But everything he said about the farmers and hiring those mercenaries, it was so awful. Zajímá se jen o pití. Dobré. O lidi, kteří mu byli loajální a nikoho jiného. Hope byl greedy bastard, kde se prostě, který prostě vypadal jenom jako přítel. Lidi jsou komplikovaní, co ty jsi v pohodě? I'm just a little in shock. I'm still not sure I understand what happened. A conspiracy to steal farmland? It's just so hard to believe. That's not the Ron Hope I know. Nevím, jestli zrovna greedy, ale komplikovaný byl určitě. He never seemed that complicated to me. He always looked out for us, for his employees. Then that's how you should remember him. It doesn't justify what he did. It's time you saw him for what he was, a monster. I know what I just heard and saw, but he was a friend. No. He was more like a father. Wow. And now he's... You killed him. Nobody should ever want that. Especially when it means killing someone who meant so much to so many people. What happens to us now?
There must někdo druhý, kdo to tady povede. Nebo to bude konec pro HOPTech. Asi jo, jestli jediný způsob, jak se dostali takhle vysoko, byl díky tomu, co jsme teď zničili všechno, tak... The end? It can't be. Do you realize how many people depend on this company? I guess we'll have to figure things out. Find a path forward. There might be some difficult days ahead, but I wish you good luck. To je všechno? Make your questions snappy. To je všechno. Just stay safe on my floor. A zase jako by se nic nestalo prostě, ten NPCčka dělají prostě, jo, teď jsem zrovna byla úplně v nejvíc, tom nejvíc emocionálním momentu vůbec, zabili jste mi bose, který ke mně byl jako, se ke mně choval jako můj otec a vy pracujete na tomhle podlaží, nejsou tady pracovní podmínky docela intenzivní, úplně bro, what the hell. Tohle mě tak štve někdy fakt, ta hra. S takýma kravinama. Že já nechápu, proč si s tím nedali pořádně takhle práci a neudělali radši více ty NPCčka zajímavé prostě, ať to není jenom skončíte a jdete dál. Já říkám, tahle hra je prostě jak Skyrim, jenom ve vesmíru prostě. Což není špatná věc, jenom prostě to asi fakt není už, prostě to asi nestačí na to, jak dobré hry vychází posledních pár let. Teda jako nic neříkám k tomu, jako většina RPG a otevřených světů jsou docela kraviny a slabé hry, takže jako zase nebudeme předstírat, že jako všecko je jenom dobré. Ale jako myslím si, že Starfield se mohl, nebo Bethesda se mohla poučit od tolika úžasných her, jako třeba, nevím, Witchera, který je inspirovaný taky z části určitě Skyrimem. Nebo já nevím, dalšíma hrama, třeba od Outer Worlds prostě, od Obsidianu, aspoň co se týče těch rozhodnutí, které aspoň teda, i když, jako co jsem slyšel, tak Outer Worlds teď není úplně nějak epic, a na Outer Worlds se chystám letos, takže určitě potom budu vědět víc, jak přesně jako na tom, jestli ty hry jsou si fakt podobné nebo ne. Ale co se týče rozhodnutí, tak určitě mohli se zaměřit více na ty rozhodnutí, stejně jak v Cyberpunku nebo v Witcherovi. Myslím si, že CD Projekt Red jsou docela dobří v tomhletom, a kdyby si dali aspoň s tím takovou z části práce jak oni, tak by ta hra byla luxusní úplně. Co se týče těch rozhodnutí, aspoň a těch NPCček a tak. I když jako chápu, že šli úplně pro jiný design než Witcher, takže zase nebudu jako předstírat, že by to bylo úplně jednoduché. Ne, kdo ví, kolik daberů tady v té hře mají, abyste vůbec mohli mluvit s každým. Problém, že to mluvení, no ne s každým, ale s většinou tady, ale s většinou těch hlavních, aspoň třeba tady s tím letím. Jo, s těmhle asi nepromluvíte. Ti, co mají jména, tak s těma se dá většinou vždycky mluvit. Když si podíváme třeba Citizen. Tady Security taky nic, klasické NPCčko, Citizen. Možná Bartender bych tipnul, s ním se bude dát mluvit asi. Jo, Jaden Ross, hele. Protože obchodník, tak si s ním můžete pokecat. Rosie Tannehill. Excuse me. Is your ship in need of a doctor? Or a botanist? I might be able to help. Cool. Můžete si najmout dokonce někoho. I trained to be a surgeon at the core, but I know a lot about RONA and internal medicine too. Ooh. My parents are doctors. I grew up learning from them. Pěkný. Really? That's great. I'm looking forward to the adventure. I've never left Aquila City before. Medicina Wellness. You're hired. Is this an issue? Before we go tell me about your skills. I obviously know a lot about medicine, and I'm an experienced botanist too. I'd be happy to help collect samples in the field. Huh. Cool. Oh, thank you. I'll work hard, I promise. Yippee-ki-yay. Aquila. Mám ještě místo na lodi. Poslední místo na lodi. Cool. I need to gather some supplies before we leave and say goodbye to my parents. Bro, imagine.
potkáš někoho u baru a hned automaticky k němu přihlásíš na loď, protože prostě vypadá, že má prázdnou loď, to je epic. Anyway, point na furt stojí, nemůžete skoro s nikým umluvit a s těma, co můžete, tak většinou prostě jenom jakmile děláte quest, tak jenom něco zajímavého se s nima děje. Jakmile přestanete dělat quest, tak ten příška dělají, jako by vás ani neznali, což, hej. Marshall Daniel Blake, hej, neuvěříš, tohle byla docela sranda. Good to see you back safe, deputy. Aha. What's the word on the mech factory? Jo, on Were nic the neví. mercenaries hiding out there? Byl to hideout, ale postaral jsem se o ně. Ano, ale je to spíš, teď je to spíš masový hrob. Jo, trefil se správně, byla to jejich bejska. I take it that they weren't too much trouble for you, given that you're standing here. A já, že nemám Did you nohy. find out why the first was taking over farms? No. Jo, no, Hope si je najal. It was part of Mr. Hope's plan to save his company. Wait a damn minute. You're saying Ron Hope was behind this whole thing? Are you really that surprised? Hope's always had a reputation as a man who'd do anything to succeed. He's on the damn council, Emma. So he can make laws favorable to his business interests. Sure, he's known to look after his people, but do you really think he gives a damn about some farmers on Montara Luna? No, Did Hope explain his motives at all? Jo, byl velmi nepřesvědčivý. Takže dával farmám experimentální fertilizer, aby boostnul minerály v hlíně. A potom a to vlastně zabilo, že jo, ty rostliny. A jim to vyplácím, stejně to je všechno to samé, takže... That has a familiar ring to it. I recall hearing about some Hope Tech initiative to help farmers. At the time, I just figured it was a PR stunt. Seems a little more sinister now. Please, tell me you've got some evidence to back up these extraordinary claims. All right, let's see what you've got. Interesting. Yeah, this is pretty damning. Especially this last bit about destroying the slate. And you confronted Hope about this? No, jako chtěl jsem jako přátelsky mu říct, že půjdeš do basy zmrde a on prostě vytáhnul zbraň z nějakého důvodu. Nechápu proč, ne? S takovou milou tváří, jako mám já. Zautočili na mě, nikdo to nepřežil. Doufal jsem, že se udá sám, ale nešel bez boje. Sounds like his pride got the best of him. Damn. Ne, asi. This is going to send shockwaves throughout the Free Star Collective. If the people can't trust their leaders, anarchy could follow. Have a little faith, Daniel. We're not the United Colonies. One bad apple won't spoil the whole damn barrel. Easy for you to say. You ain't the marshal. Not yet, but you ain't gonna live forever, old man. While we've got you here, there's one last piece of business to take care of. Emma, would you please? With pleasure, Marshal. When you first joined us, I told you that you'd undergo an evaluation process. There's one thing left to do. A simple question. Do you feel ready to wear the badge of a full-fledged Freestar Ranger? Můžu dělat právého Freestar Rangera. Tyhle, viděli jste moje hadry, já jsem nejen Ranger, já jsem teď ještě Bounty Hunter, jak svině. Jasný, to bylo by mít ctí. Good. Duty and honor are the backbone of the Freestar Rangers. Marshal, I approve the deputy for advancement to the rank of Ranger. Thank you, Ranger Wilcox. In your time serving as a deputy, you've shown exceptional courage, fearless tenacity, and a high regard for the safety of our citizens. By the authority granted to me by the Council of Governors, I hereby promote you to the rank of Ranger. Here's your badge. Wear it with pride. But don't forget the solemn responsibility it represents.
Thanks to my own personal biases against the Freestar Collective, I was skeptical when you originally accepted the appointment. But seeing you in this moment, I have to admit that I am bloody proud of you. Well done. Díky, Sáro. Vysoce cením. Tak. Budu se snažit, abych... nevím, jak přeložit to worty zase. Ach jo, mě vypadávají tak slova debilně zrovna. Aby... To je jedno. Díky, že jste mi věřili, to sní dobře. You've shown that faith was well placed. Let's hear it for our new ranger. Nikdo nikde. Ale tamhle jeden týpek. Teď, když jste fully fledged Freestar Ranger, tak můžete dělat... Počkej. Your very own Star Eagle class starship with no extension fee. Oh, cool, takže může mít vlastní loď od těch rangerů, to je cool. Why are you bothering to carry all that junk? Bro, teď mi to dali do inventáře, what the hell am I supposed to do? Ranger suit. Wow. Proč jsou tyhle ty... Vypadá to dobře, ale proč jsou tyhle ty příběhové vybavení vždycky tak na nic? Co tohle? Pěkný design, ale i tak špatný. A proč jsou to proč jsou to šedé itemy? Proč to nejsou nějaké unique itemy třeba, nebo já nevím. Něco, proč to jsou všechno basic itemy, kruci, no. To je vele, kam všechno je to strašný. To jsme dostali tady. Ranger Dual Wear. Pěkný, reload speed lepší. Ha. Ne, to jsme se teď dívali. Mně se líbí, co mám teď na sobě, že mám tady ty First Mercenary a pak tu helmu, jo, teda čepicu. Nějakou zbraň jsme dostali, co jsme všechno dostali? Dostali jsme badge, to je super. Justifier. Proč to není unique rifle? Proč je to normální rifle, kámo? I don't get it. Je to taky problém, to prostě přejmenovat a upravit. To vypadá jak zapalovač přerostlý LMAO. Kde to mám? Tady. Nahodíme to, proč by ne? Ty rifle, je to na dálku, nebo mám pocit, že jo, vezmeme to místo toho hard, co to je to, hard, nevím, jak se to jmenuje. Tak jo, to by bylo. Takže my jsme udělali level up. Musím ten zdá, teď nevím. Co je jedno. Tak jo, a to je jako všechno. Jsme hotoví. My jsme dokončili Freestar Rangery. Hammer Falls. Cost, save this company. Aha, takže asi konec teda, fakt, že jo? Dobrý. Takže teď už nám chybí dokončit jedno Origin Industries. A máme finito, hotovo. Tak jo, dámy a pánové, děkuji za sledování dnešního dílu. Příště teda pomalu už budeme mít dorazit Ryujin a už se konečně blížíme k tomu, aby jsme pokračovali v hlavním příběhu. Se nemůžu dočkat. Uvidíme, jak to bude probíhat. Já asi půjdu prodat všechny věci, mám full inventář blbostí. A příště se uvidíme zpátky, zase v Neonu. A půjdeme dorazit tu hlavní dělovou linii Ryujinu, nebo vedlejší dělovou linii Ryujinu. Tak jo, mějte se a u dalšího dílu zatím. Čau.